Hlavní postava Pirátů z Karibiku je Jack Sparrow, ale nesmíme opomenout ani jeho kumpána a prvního důstojníka Joshe Meeho Gibse. Jak dlouho byl námořníkem? Proč se stal pirátem? A jaká všechna dobrodružství s Jackem podnikl? To všechno se dozvíte, pokud dokoukáte dnešní video až do konce. O mládí Joshe Meeho Gibse toho tolik nevíme, ale když byl mladý, tak se stal členem britského královského námořnictva a začal se plavit po moři. Někdy během svého mládí byl Jack Sparrow s jeho otcem Edwardem Teagem chycen královským námořnictvem. Gibbs, který byl přítel Edwarda Teaga, jim však pomohl utéct díky tomu, že byl členem námořnictva. I přesto byl ale schovývavý k pirátům, protože chtěl, aby ho pořád zásobovali rumem, jeho pití byla pravděpodobně jeho nejoblíbenější činnost. Ďábel a hrast rozparl jim břicha. Stále jako člen námořnictva se Gibbs účastnil cesty na lodi Dauntless, při které byl převážen guvernér Wetherby Swan se svou dcerou Elizabeth z Anglie do Karibiku. Během cesty loď narazila na vrak, o kterém si Joshe Mee Gibbs myslel, že byl obětí pirátů. Během této doby byl ohledně pirátů trošku ostražitější a řekl malé Elizabeth Swanové, že zpívání jejich písniček je může přivolat. Ironicky byla tato událost také věcí, která pravděpodobně způsobila, že si Gibbse Elizabeth pamatovala i po letech a poznala ho pak jako piráta a člena Jackovy posádky. My se ale vrátíme zpět do doby, kdy byl Gibbs v námořnictvu. V tom zůstal ještě nějakou dobu, ale někdy 8 let po cestě do Karibiku se rozhodl stát se pirátem. Jak se to přesně stalo, nevíme, ale je možné, že Joshe Mee Gibbs byl dezertér, protože měl odtržené rukávy od kabátu. Je také pravděpodobné, že s tím měl co dočinění Jack Sparrow a že díky němu se Gibbs rozhodl změnit svou stranu. Už žádní piráti. Vítejte, slečno Elizabeth. Pane Gibbsi. Gibbs znal Jacka dobře na to, aby odhadl, co se dělo v pár předchozích letech a zjistil, že proti Jackovi byla vedená spoura jeho prvním důstojníkem Hectorem Barbosou a že zbývající posádka vzala z Isla de Muerta astécké zlato a byla postižena kletbou. Joshe Mee Gibbs se po tomto zjištění vydal do Port Royal, kde potkal žebráka slepého Sema. Toho samého muže pak nabral Jack do své posádky, aniž by věděl, že Gibbs, který nedávno opustil královské námořnictvo, byl jeho asistentem. Během této doby tak začalo bližší přátelství Jacka a Joshe Meeho. Jack měl ale zanedlouho poté řadu potyček s posádkou lodi Smuteční hvězda a poté plus zpět do Tortugy, kde propustil většinu své posádky, včetně Gibbse. Tortuze pak strávili přibližně rok, po kterém Jack odplul na loďce Jolly Moon. O rok později na tom byl Gibbs z životní úrovní špatně a spal v prasečinci u hospody Věrná nevěsta v Tortuze. Tam ho objevil Jack, který si s ním a s Willem Turnerem dal drink, u kterého vysvětlil, co má v plánu. Joshe Mee Gibbs se tak stal Jackovým prvním důstojníkem na lodi Interceptor a spolu s posádkou, kterou nabrali, se vydali na cestu k Isla de Muerta. Když se ale z jeskyní vrátil jenom Will a Elizabeth, tak se musel Gibbs držet zákoníku, jak mu řekl Jack, a odplul bez něj. Zanedlouho ji však dostihla prokletá posádka Černé perly a námořníci z Interceptoru padli do zajetí a zůstali ve vězení na perle. Během Barbosova druhého pokusu o zlomení kletby ale Elizabeth posádku z vězení osvobodila a ta odplula i s perlou, protože jim Jack dlužil loď. Hej hochu, kde je Jack? Jack Sparrow? Opozdil se. I přesto se ale posádka nakonec rozhodla vrátit ke svému minulému kapitánovi a jela ho zachránit Fort Charles, kde měl popravu. Will Jackovi pomohl a bojoval s ním s vojáky. Když byli nakonec obklíčeni, tak se za ně postavila i Elizabeth a toho využil Jack, který se dostal z pevnosti a doplul k perle, kde se znovu stal kapitánem a Gibbs prvním důstojníkem. Během dalšího roku zažila posádka spoustu dobrodružství, ale jedno z nejnebezpečnějších bylo, když na Jacka David Jones poslal Krakena. Perla se snažila vyhnout bestii tím, že se přiblížila k pevnině, ale měli smůlu, protože ostrov, u kterého zakotvili, byl plný kanibalů. Ti posádku zajeli a část z ní zabili. Gibbs měl ale štěstí, přežil a byl přivázán s ostatními v kleci s kostí nad propastí. Poté, co k ním byl přidán Will Turner, utekli, běželi k perle a zanedlouho se k ním přidal Jack, který kanibalům také unikl. Gibbs pokračoval dál s Jackem na perle a spolu se vydali do chatrček Ty je dal mě, v raku lodi, kde byl David Jones, a poté do Tortugy, kde měl Jack sehnat 99 duší jako náhradu za tu svou pro Jonese. Vaše duše ale zůstane v pořádku, když dáte like. Pokud se vám videa líbí, tak nezapomeňte i na odběr se zvonečkem, má ho jen málo z vás a díky němu už nepřijdete o žádné nové video.
O sehnání duší se Jack pokusil v Tortuze, ale poté, co narazil na Elizabeth Swanovou, se vydal na Isla Cruces, kde byla schovaná truhla Davyho Jonese a v ní srdce, díky kterému by mohl ovládat Jonese a s ním i Krakena. Získat srdce se však nakonec nepovedlo a tak při pronásledování Krakenem Jack přikázal opustit loď. Sám na ní ale byl Elizabeth uvězněn a tak i s Perlou skončil v Krakenově chřtánu. Zbytek posádky tím byl zdrcen a rozhodl se vydat za Tiou Dalmou. Ta jim řekla, že je možnost, jak dostat Jacka zpět do říše živých a první, kdo se přihlásil, že by se na záchranou misi vydal, byl právě Joshimi Gibbs. Na Jacka Sparrowa. Takovej chlap se už nenarodí. Byl to rozenej rytíř štěstěný. Posádka se tak s novým kapitánem Hectorem Barbosou a Tiou Dalmou vydala do Singapuru za pirátským vůdcem Sao Fengem. Joshimi Gibbs vedl skupinu, která měla za cíl infiltraci lázní. Po útoku východoindické obchodní společnosti se ale všichni vydali pryč a odpluli na lodi Haipeng, jejíž půjčení od Cao Fenga domluvil Will. Cestu na konec světa přežila celá posádka a po pádu z vodopádu se Gibbs konečně setkal se svým starým přítelem. Jack si myslel, že má halucinace, ale když pochopil, že lidé, které viděl, jsou opravdoví, tak se s nimi u některých s nechutí vydal na Perlu a začali jejich pokuse dostat z říše Davyho Jonese. Ještě než Jack přišel na to, že loď musí být přetočena, tak si stihl Joshimi Gibbs všimnout, že na Perle došly zásoby rumu, protože byly zničeny při útoku Krakena. Tak tam dejte rum! Jo, rum taky! Když se Perla zastavila na ostrově, aby doplnila zásoby, tak Gibbs bojoval s muži Cao Fenga, kteří je napadli a poté, co uzavřel Barbosa dohodu s Fengem, se také účastnil útoku na Endeavor. Při cestě do zátoky vraků Gibbs upozorňoval na nebezpečný průjezd k městu vraků. Samozřejmě se také účastnil čtvrtého bratrského sněmu, kde Pintelovi a Raggettimu vysvětoval minulost pirátských vůdců a tolarů. Joshimi se také účastnil bitvy ve víru Calypso, kde byl v posádce Černé Perly. Po vítězství a smrti Cutlera Becketa začali piráti slavit a Jack dovolil Gibbsovi hodit jeho kloboukem. Poté, co klobouk dopadl pro něj, musel ale Jackův první důstojník dojít a vrátit ho jeho majiteli. Poté se Gibbs s Jackem vydal do Tortugy, kde chtěl Jack vzít Scarlett a Giselle na projížďku na jeho lodi. S tou ale znovu odplul Barbosa, čemuž Joshimi Gibbs nemohl zabránit, protože usnul na molu. Zbudil ho až Jack, který ho polil a ptal se ho na Perlu. Zanedlouho poté se Jack vydal hledat pramen mládí a Gibbs odvedl Scarlett a Giselle zpět do Tortugy. Řekněte nám! Co víte o mořské želva? Mořské želva? Mluvím vám o Jackovi mládí. Captain Jack Sparrow.